Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes máme téma ze zprávy nemovitostí a nepsvěření vaší, vašeho bytu, vaší nemovitosti do péče profesionálního zprávce. Logicky je to profesionální služba, něco se za ní platí. A často se dostáváme do debaty, jestli se ta služba majiteli vyplatí, Jestli se vlastně sama sebe zaplatí, anebo jestli je to jenom zbytečný náklad, který majitel mm -hmm. nepotřebuje. Tak Davide, jak to vidíš ty? Uh, jenom podotýkám, že máme v současné době asi 500 bytů ve správě, takže tak. myslím si dostatečně reprezentativní vzorek, abychom uh, mohli říct, že víme, o čem mluvíme. Uh, souhlasím s tím, že tohleto otázku si pokládá hodně lidí. Vyplatí se mě to? A hlavně ještě více lidí neví ani, že tato taková služba existuje, nebo že by ji mohl využít zrovna pro jejich, pro jejich byt. A často mají pocit, že je to něco zbytečného, co nepotřebují, protože přece jednoduše si to zajistí sami. My jsme už v jednom předchozím díle si na tohle podobné téma povídali, kdy jsme porovnali rozdíl mezi tím, když si to člověk pronajímá třeba přes makléře nebo sám, versus to, jaké služby e, e, řešíme, když se o to stará e, agentura například mi nebo někdo podobný. Dneska ale se zaměříme na trošku jiný úhel pohledu, víc na tu ekonomiku. To mm -hmm. znamená na to, e, jaký mám, jaký mám e, výhody a příjmy z toho, když se to právě dělá profesionálně. A v této tý ekonomické rovině se na to budeme dneska dívat. Já bych k tomu ještě předsunula jednu drobnou část. Mm -hmm. uh, my budeme mluvit o profesionální správě, budeme samozřejmě mluvit o té správě z našeho pohledu. A myslím si, že by bylo fajn uh, uvést, protože jsou v principu dva typy této služby na trhu. Mm -hmm. Jedna, která vlastně garantuje nějaký nájem nebo mm -hmm. fixuje nájem na té nemovitosti. A pak vlastně. Dá, jako dává ruce pryč, a co si vydělá nad rámec, tak, je, tak zůstává. Mm. A druhá, a to je ta naše cesta, a to je vlastně procento ze skutečného nájmu. Můžeš, prosím jenom v rychlosti, protože ano. máme toho tam pak dost, k té ekonomice, popsat rozdíl mezi těmito službami, protože mm -hmm. to k tomu samozřejmě taky patří, když se někdo bude rozhodovat, jestli dát uh, byt do zprávy, tak určitě bude ty varianty porovnávat a Souhlasím. ne vždycky ví, jak se na to podívat. Tak, uh, tohle, je, tohle jsou na trhu dvě cesty a nechci říct, že jedna je úplně dobře a druhá úplně špatně, ale spíš jde o to, že pro každého se hodí trochu něco jiného. Uh, Varianta s garantovaným nájmem je na principu toho, kdy byt v daný moment odhadnu, za kolik by se asi mohl pronajímat. Musím si tam nechat trošku rezervu já jako agentura, když bych to chtěl poskytnout. To znamená, že garantuju nějakou o trošičku nižší sumu. A důvodem je ten, že předpokládám, že by mě mohl jednou za čas. Na přijít případ, kdy nebudu daný byt mít pronajatý a budu to platit ze svýho. Takže si na to musím trošku jako vydělat. Mm -hmm. To znamená, musím to mít za trošičku na, pro majitele horších podmínek a já musím trošičku víc vydělat. Mm -hmm. To tak prostě je. Žádná garance není zadarmo. To znamená, že v ten daný moment já, když srovnám stejný byt, který bude pronajímaný přes garantovaný nájem, jakýkoliv agentury to teď není podstatný, anebo přes ten tržní, který používáme my, tak ze zkušenosti vím, že u toho tržního bude ten majitel toho kapsa mít v průměru vyšší příjem, ale s teoretickým rizikem, že někde by mohla vzniknout mezírka. Mm -hmm. My tím, že naprostou většinu bytů, který pronajmeme, tak a, při tom znovu pronajímání máme na, najít ho podnájemníka dříve, než odejde ten předchozí, tak vlastně nám tohle to vůbec jako nebolí. Mm. Takže ten člověk a, v 80-90% dostává plynulej příjem dlouhodobě, mm. hlavně každoročně zvýšený protože jsou tady i některé malé společnosti, které s tím garantovaným nájmem se chtěli na trhu prosadit, tak začali tam dávat i takové trošku nefér podmínky, takže ve skutečnosti oni třeba 3 pět let vůbec ani nezvyšují ten nájem, takže... Vůči tomu majiteli, vůči tomu samozřejmě tomu ho zvyšují vůči podnájemníkovi. Přesně tak, to znamená, že oni začnou na 15-18% své marže, ale po pěti letech jsou klidně na 35. Hmm. Jo, a když se vezmeš jenom, jak za posledních pár let rostly nájmy, tak si vím, že ty jako majitel by si byla zavázaná dostávat sice každý měsíc 12 000, ale když dneska už budou nájmy 18, tak, tak je to špatně. Takže to je tenhle ten přístup. Já mám rád férovost, já chci, aby když na trhu bude daný byt se má za 18, aby my jsme si naší odměnu vzali z té aktuální a zbytek poslali majiteli a když za rok to bude za 19, Nás, tak zase chci, aby jsme se podělili z této té vyšší mm -hmm. částky. Mm -hmm. uh, já myslím, že to dává smysl hlavně vzhledem k tomu, že my uh, vlastně máme stavíme se k tomu biznisu, že je v úvozovkách na nekonečno, na pořád, mm -hmm. protože vlastně to je naše nějaká filozofie držení investiční nemovitosti, tak my potřebujeme, aby ten majitel byl dlouhodobě spokojený. Ano. Takže jsme vlastně motivovaní, aby měl maximální výnos z toho bytu. Kdybychom měli dlouhé mezery, abych to úplně popsala vlastně nadřeň konkrétně, my si bereme Většinou je to 15% znájmu, mm -hmm. může, může to být víc, když je tam uh, konciér služba, tak je to třeba 18% a vlastně bereme si to jenom ve chvíli, kdy byt je obsazený a zároveň teda majiteli ano. jde ta platba jenom, když je byt obsazený. Abychom byli konkrétní k tomu, jak to přesně funguje, abyste chápali, o čem se tady bavíme. Tudíž my samozřejmě víme, že chceme ideálně, aby... Majitel měl co nejvíc, my taky budeme mít, protože 15 z 20 tisíc je prostě víc než 15 z 18 tisíc, Majiteli zůstává také víc, ale zároveň potřebujeme, aby ten byt byl prostě co nejvíc obsazený. Protože když tři měsíce v roce ten byt obsazený nebude, tak nejenže nám nejdou ty peníze, ale zároveň ten majitel velmi pravděpodobně řekne, no tak já si to budu dělat sám, nebo prostě vám ty byty nenechám. Takže naše motivace je prostě absolutní k tomu, aby byty byly co nejvíc obsazené. Hlavně tady je potřeba vědět, že v momentě, kdy ten byt není obsazený, to znamená, naši makléři musí pracovat, který musíme platit, inzerci, kterou musíme platit, jeden na denní bázi a ta nás stojí hodně peněz. Takže ve chvíli, kdy ten byt není obsazený, tak naopak my musíme investovat každý den ze svého docela hodně peněz. Mm -hmm. Takže to, kdyby nebyl tři měsíce byt pronajatý, tak pro nás je silně prodilečný. Mm -hmm jo. A druhá věc, předčasem jsem dělal kalkulaci klientovi v bytovém domě, kde už my zpravujeme nějaké byty a on nám je dával do zprávy a na tom souboru těch jeho bytů, který nám předával, tak měl princip garantovaného nájmu a rozhodoval se, protože daný zprávce nebyl spokojený, tak my jsme mu přepočetli, když mm -hmm. jsme znali v tom daném domě ty naše jednotky, kdyby tehdy s náma byl od počátku a rozdíl byl asi 280 tisíc, mm -hmm. jo, za nějaký asi 4,5 roku. To takže, je Tak. Ale tak. to samozřejmě na začátku člověk si nedokáže představit, hmm. protože hodně lidí, když slyší slovo garantovaný, tak má na mysli, že je to nejlepší. Ale stejně tak Bezpečný. jako banka, banka, když vám bude garantovat výnos na nějakým vkladu, tak to udělá jenom u toho, kde ona je za prvé super bezpečná. takže u těch malých, ale na akcích, kde můžete vydělat podstatně víc, tak vám nikdo nic negarantuje. Hmm. Hmm. Ale ten průměrný dlouhodobý výnos proti třeba termínovým vkladu je pěti hmm. Jo. Tak pojďme na ty konkrétní mm -hmm. příklady. vlastně Jaké jsou ty ekonomické rozdíly ve chvíli, kdy si majitel zpravuje byt sám a ve chvíli, kdy mu ho spravujeme my jako profesionální správce. Uh, Jak to ekonomicky vypadá? Tak. Uh... Ono je potřeba se na to podívat už od počátku, když ty třeba jako samopronajímatel budeš ne, vůbec řešit vyhledávání těch lidí. Řešme teď, že je to bez makléře, že to řešíš sama, že by si to inzerovala někde na bezrealitky.cz. Tak velká část těch lidí, ne, když někoho vyhledává, tak má radost toho, že se mu lidi hlásí, že je o ten byt zájem. To znamená, že e, tam často přichází ta první, e, to první, e, ten první efekt v tom, že si ty lidi správně nefiltruju. Hmm. E, my, když nám někdo zavolá nebo napíše požadavek, tak my se ho, než vůbec mu dáme termín prohlídky, tak my se ho ptáme na některé věci. A už máme nastavené parametry, s kým chceme a s kým nechceme spolupracovat v tom nájemním, respektive pod nájemním vztahu. A to pro tvou informaci, třeba v případě cizinců, nám už tady v tom moment 50% vyřadí. Mm. Že víme, že to, není, že to není partner, se kterým bychom do toho chtěli vstupovat ale ve chvíli, kdy ty lidi přijdu na prohlídku a řeknou, já mám zájem, tak my si je dále kontrolujeme přes všechny možné registry a vzhledem k tomu, že jsou to placený registry, tak to řešíme, až když ten dotyčný řekne, mám zájem. Mm -hmm. Naším cílem je si spíš vybírat, ale podle toho, jak nám to vychází v těch registrech, jak to hodnotí ten prohlídkář na místě toho člověka, pokud chceme jít do větší hloubky, tak řešíme ještě kontrolu jeho bonity, kde pracuje a věřte, že v momentě, kdy ten člověk o ten byt má zájem a my ty byty máme krásně připravené, takže jsou na tom trhu hezký, jsou hezky mm. nafocený, jsou lákaví, tak ty lidi nám rádi řeknou, ano, pracuji v té firmě, mám tady příjem takový a takový. Pokud budu mít byt, který je ve špatné kondici, tak ty lidi řeknou, helejte, pokud se chcete ptát na takovéhle věci, to je moje soukromá mm. záležitost, to vám neřeknu. Tak na skladanou. Jo, takže už na začátku tím, s jakým bytem do toho, do toho, vstupuju, tak si můžu i trošku jako dovolit se ptát a filtrovat. Takže tohle je první věc, která mě často rozhoduje o tom, s jakým partnerem, tedy pod nájemníkem nebo nájemníkem, já budu následujících měsících a letech spolupracovat. Pokud totiž vezmu toho, kdo nejvíc křičí, to znamená, já to chci, já to chci. A, a bude vám říkat, a já se nasiju klidně hned zítra a, a, a budu vám tady to platit dohotově a já nevím, co možný. To je pro mnoho majitelů lákavá představa. A přestože často ty majitele říkají, jo, já si vybírám, koukám, kdo to, tak ale vidíme to neustále, že se nechají emocionálně kolikrát, eh, kolikrát ovlivnit hmm. a pak toho litují následně, protože teprve pak následně zjistějí, co je ten člověk záč a že si měli podrobnější to kontrola. Takže kontrola vlastně rozhoduje o celý té ekonomice toho vztahu od začátku do konce. Hmm. No a takže to je Vlastně nám to zajišťuje i nějakou bezpečnost toho výnosu do budoucna. A někdy taky může už být problém na začátku v tom, že já mám sice super zájem, mm -hmm. ale ono to taky může znamenat, že vlastně ten byt pronajímám za málo. A nevím tak. o tom. To je další věc. My třeba při tom, když nastavujeme tu cenovou politiku pro. Ten konkrétní byt teď a tady, teď kdybychom ho dávali do inzerce, hmm. tak je to něco jiného, než kdyby stejný byt jsme dávali před třema měsícema. My si musíme neustále kontrolovat, co se teď děje na trhu, jak ostatní podobné byty teď aktuálně fungují, jaká je poptávka, protože třeba rozdíl mezi listopadem a prosincem je ohromný. To je naprosto, hmm. naprosto rozdílá sezónost. A kdybys to tam dala na ten prosinec za stejnou cenu, no tak budeš jenom čekat a budeš mít, budeš mít minimum požadavku a ty, kteří tam přijdou, tak pravděpodobně moc asi se neposunou. Takže pro pronajmeš ve výsledku stejně třeba až na konci ledna. No, přesně tak. To znamená, že tohle jsou věci, které ty musí zohledňovat. Takže ty musí zjistit na začátku správnou cenu, protože když se ti hrne hrozně moc požadavku, tak to znamená, že si nezačla na správný ceně, ty si začla nízko. Mm. A pochybuju, že by někdo z těch lidí tam udělal aukci a řekl, a teď, přátelé, kdo dá víc, tak tomu to projmu, to se v praxi neděje. Mm. To znamená, že ta cenová politika je jedna věc, ale ono s tím spojený je i to, že někteří majitelé nemají správně odhadnutý výše výše kauce nebo výše poplatků za služby. Mm. Často právě teď, když v posledním období v posledních dvou letech ty energie šly hodně nahoru, tak hodně majitelů má pocit, že si dá spíš vyšší. Nájem a menší jako zálohy na služby, protože to potom je zúčtovatelné a to potom se zúčtuje. Jenomže když je dáte malý, tak vy pak ohromně riskujete, že ten člověk vám to nebude schopný hmm. doplatit, protože když najednou bude mít nedoplatek 30, 000, jako nedoplatek 30, 50, jo. 100 tisíc, hmm. jo, to, to jsou najednou ohromné peníze a ty lidi to nemusí mít a vy to z nich těžko budete dostávat. To znamená, tohle je další věc, která musí být i z pohledu odpovědnosti vůči tomu, vůči tomu podnájemníkovi správně nastavená. A musím říct, že si pamatuju, že nám vlastně uh, obzvlášť v té velmi turbulentní době těch loňských let, kdy se energie hodně, hodně měnily a rostly, tak jsme vlastně měli mnoho pozitivních recenzí od podnájemníků, že jsme vlastně průběžně ty poplatky jim zvyšovali, což samozřejmě je nějaký diskomfort, ale z dlouhodobého hlediska ano. přesně se nedostanou do situace, že najednou prostě za půl roku jim přijde vyučtování na... Přesně že mají tak. 20 tisíc. Takže tak. i ty podnájemníci vlastně jsou za to rádi, když ty poplatky jsou nastavené tak nějak jako reálně, aby, že pak se 2000 doplatí nebo vrátí, tak, to je ideální stav. Vlastně. To je ideální stav. Hmm. A podobně je to i s tou kaucí. Často lidi, kteří sami pronajmají, tak tu kauci mají hodně nízkou, nebo dokonce se setkávám, že někteří nemají vůbec žádnou, což je hmm. úplně jako úplně mimo diskuzi. My tu kauci chceme mít na solidní úrovni, máme ji v průměru někde tak 1,5 až 2 nájmy na úvod, a když prodlužujeme do druhého roku, tak si zvyšujeme ještě o další, o další jeden nájem tu kauci, s tím, že tohle jsou požadavky, které se nám dlouhodobě vyplácejí, protože když pak někdo odchází a jsou tam nějaké problémy, hmm. nebo jenom něco nestih, nedodělal, něco poškodil, tak my máme na co si sáhnout a z čeho to opravovat. Tohle to v momentě, kdy nebudeš, tak to jde za tvůj kapsou. kdyby, nedej bože, byl neplatič, protože tam často to jde ruku v ruce, když je to neplatič, tak většinou i ten byt není úplně v dobrém tak. stavu, bohužel to tak je. Ale to už trochu předbíháme, takže jsme vybrali správného podnájemníka, aby dobře platil, byl dobrý vlastně obchodní partner, ideálně mm -hmm. nedělal problémy a tak dál, protože ten byt je v krásném prémiovém stavu. Nastavili jsme správně výši nájmu a poplatku i kauce, tak, aby nás to ochránilo maximálně a měli jsme co nejlepší mm -hmm. výnos a co nejméně problémů. A teďka jdeme podepisovat smlouvu. To je další podstatný rozdíl tak. mezi tím, když si majitel pronajímá sám, tedy má mezi nájemníkem a sebou nájemní smlouvu, ano. A jak to máme my? A my to máme trošku jinak, protože my s tím majitelem máme sami nájemní smlouvu a sami děláme dlouhodobou podnájemní smlouvu. To znamená, podnájemní smlouva, která v plném rozsahu se nemusí řídit občanským zákoníkem. tak je vztah, který může být o něco přísnější, ale pořád se bavme férový mm. a ty smlouvy, kterými používáme, tak mají hlavní smysl v tom, aby předcházeli problémům. To znamená, na začátku už filtrovali podvodníky a lidi, kteří chtějí nějakým způsobem porušit tu smlouvu, protože ty, těm se to nelíbí, ty vám napíšou 20 připomínek, takže víte, mm. že to je KO kriterium, že takového člověka nechcete. Ale předcházíte problémům, protože ty lidi si začínají uvědomovat, že by se mohlo stát taková a taková věc, kdyby to porušili. Mm. Takže to potom nám dává v tom vztahu mnohem větší jistotu, že všechno bude fungovat. A nedávno jsme si dělali takový přehled, kdy z určitého bodu, kdy jsme měli asi polovinu bytu oproti dnešku, tak vlastně my teď s dvojnásobkem bytů máme ale ve skutečnosti menší počet problémistů, než hmm. jsme měli tehdy. A důvod je ten, že pořád posouváme právě ty přístupy, to předcházení, to upozorňování, ten, ten výběr. To znamená, že ne, ta cesta, kterou děláme, asi je hmm. správná. Já bych shrnula, co se týká té podnájemní smlouvy, vlastně jako dva, když se bavíme o tom ekonomickém dopadu, tak za mě jsou tam dva úplně nejklíčovější body. Jeden je, že vlastně umíme velmi rychle ukončit neplatiče, pokud nám ten člověk nezaplatí vlastně do pátého dne v měsíci, na který má platit, tak mu dáváme okamžitou výpověď, on se musí během plus minus týdne vys vystěhovat a v podstatě s tím, jak si před chvílí mluvil o tom, jak máme vysokou kauci, tak vlastně majitel reálně skoro o nic jako nepřijde, když přesně to tak. dobře dopadne, pokryjeme škody z kauce, pokryjeme nějaký nájem, nebo i když by Majitel přišel o jeden měsíční nájem, tak je to úplné minimum oproti tomu, když má neplatiče v bytě s tak. nájemní smlouvou. To je jeden výrazný ekonomický efekt, je tahle věc, že v podstatě, když to všechno jde dobře, tak pomalu ten majitel, i když tam je neplatič, tak nemá ani výpadek nájmu, nebo má třeba ano. půl měsíce nebo maximálně měsíc, což je furt oproti neplatiči s nájemní smlouvou úplně snový průběh. A druhý za mě výrazný finanční efekt nebo ekonomický efekt je to, že my máme ve smlouvě, že nám podnájemník byt vrací vymalovaný v původním stavu a po generálním úklidu. A to případně vyžadujeme uhradit z a tak dále a tak dále. Protože představte si jako majitel, jestli Vymáháte kauci, to bude určitě další bod, o kterým si budeme bavit, ale to, že vlastně řešíte, jestli je správně vymalováno nebo ne, většinou v rychlosti ten byt přeberete zpátky. A pak vlastně říkáte, ty no, aby se mi to jako dobře pronajalo, tak to asi bude chtít ještě vymalovat, hmm. což vás stojí čas, rovná se peníze, které na ušlém nájmu, a zároveň musíte zaplatit to vymalování, což už v dnešní době taky není úplně malá částka, může se rovnat podle mě. V uvozovkách, když nad tím tak přemýšlím, plus minus jednomu nájmu, to tak. No, i pokud, je to, jako... pokud je to větší byt, tak jo. Tady spíš jde o to, že kombinace ušlej nájem, jak říkáš, plus potom ten samotný malíř, mm. je drahá sranda, když to má platit ten majitel ze svých kapsy. My se k tomu později ještě dostaneme, když budeme jmenovat ty hlavní jakoby částky, které tam jsou pak problémem. No. A já bych na to možná navázal, ono totiž, když máme takhle přísnou smlouvu a, a máme dobře nastavený proces kontroly těch nájmů, mm -hmm. to znamená, když přesně 20. nejsou všechny peníze od všech nájemníků, podnájemníků na účtě. Tak 21. se rozjíždí proces, kdy se každému píše, volá, kontaktuje na všechny způsoby. Když tam ty peníze nejsou, tak posíláme výzvu, která je placená. Mm -hmm. A když za dalších 8 dnů stále u některých ještě nejsou, tak jde druhá výzva, která je placená ještě víc. Mm -hmm. A nám nejde o peníze tady v tom případě, aby jsme někomu jako ublížili, my to klidně odpustíme, ale chceme, aby ty lidi platili včas. Hmm. To znamená. Takový, výchovný prostředek, takový to výchovný prostředek, taková metlička pro to, aby ty lidi fungovali podle pravidel, který jsme si dohodli. Nechceme nic jiného jenom aby fungovali podle pravidel. To znamená, že tohle to systematicky vymáhat a nechceme, aby nám někdo ujížděl, je teď tenhle měsíc nemůžu, jak o den o 14 dní později a podobně. Uh, my nemůžeme za to, co se mu děje, ale na druhou stranu my primárně musíme chránit majetek toho majitele, takže proto chceme, aby jsme ty pravidla dodržovali. To, co si už prve nakousla, trošku, když nám ty lidi přidávají ten byt a je v nějakém stavu, tak pokud my máme dostatek důkazních materiálů na počátku a na konci tím pádem to podle toho zkontrolujeme. To znamená, ten člověk třeba neopravil věci, který měl opravit, nevymaloval, protože to na té virtuální prolíce vidíme velmi detailně. Mm tak v ten moment automaticky nastoupí a, lidi e, naši, kteří to musí opravit, expresně opravit, protože my třeba si to od něj v 10 ráno vezmeme a ve dvě odpoledne to předáváme hmm. někomu jinému. Takže tam opravdu to musí jet hroznou rychlostí. A v ten moment jemu to musíme strhnout z kauce. To znamená, nejdeme za majitelem a neřekneme, tak tady teď potřebujeme od vás 30 tisíc, protože jsme rychlo to museli vymalovat a s tím jsme se nenomalovali, kdo v tom bydlel. Hmm. Jo, neexistuje. Jo, to, to takhle nefunguje. Uh, já myslím, že hodně podstatná součást tam je vlastně právě to, že my investujeme do té virtuální prohlídky, protože nám pomáhá samozřejmě ten byt pronajmout, ale zároveň nám slouží jako ten důkazní materiál a používáme ji opakovaně, ano. což většinou majitel, když spravuje byt sám, tak uh, nedělá. A proto je i velmi zásadní to, aby ten byt byl vlastně dobře připraven, protože pak vlastně... Díky tomu ten majitel ušetří obrovské množství peněz v průběhu, ano. protože vždycky mu ten podnájemník, ten byt vlastně vrátí do toho původního stavu a udržuje se na ty, na ty já bych řekla, prémiový úrovni, když se člověk podívá na tím, naše byty. A že bytek. tomu předcházíme, že když ten nájemník se tam nastěhuje tak mu dáváme hned video, takhle se pane podnájemníku o ten byt starejte. A když si ho pak budeme přebírat a je ten měsíc před koncem ta předkontrola, tak mu dáváme další video, kde říkáme, pozor, tady v tomto videu se podívejte na to, jak si to budeme chtít převzít, na co si budeme dávat pozor, hmm. co budeme kontrolovat. Takže předcházíme opravdu na všech směrech. No a zároveň bych řekla, že vlastně... Um... To je jedna z dalších věcí, kolik majitelů chodí kontrolovat byt, v jakém je stavu. Ano. A když už třeba do toho bytu jde, tak ho jako reálně zkontroluje a podívá tak. se na ty věci, na které by se podívat měl. To je další věc, kterou děláme. A to je všechno od těch penězí, protože tohle jsou místa, kde mi utíkají ty peníze. A další ta, to místo, kde ty peníze utíkají naprosto běžně samopronajímatelům, je každoroční aktualizace ceny. Nám se běžně dostávají nemovitosti od majitelů, který už to chtějí předat, který říká, že poslední tři, posledních pět let jsem to nezvyšoval, protože ten nájemník je fajn a já o něj nechci přijít. Hmm. Takhle to ale nemá být postavený. Postavený to má být na vztahu, pane podnájemníku, tržní cena teď je taková, tak jdeme třeba za 15 000 po roce, pane podnájemníku, aktuální cena je taková a jdeme třeba za 16 900. Takhle má vy postavený vztah, mm. a ne, že to bude mít někdo za 15 dalších pět let. To znamená, my jakožto nezávislý subjekt se snažíme, aby tam byla pořád aktuální tržní hodnota. Mm. Takže to je další bod, který, který v té ekonomice hraje roli. Uh, když jsem, když si vlastně ty před chvilkou zmínila, že na konci ten majitel dost často nemá ani páky, ani chutí do nějakého střetu hmm. a nenutí tím pádem toho člověka, aby to opravil, tak logicky to jde z jeho kapsy. A to v praxi to není tak, že každý rok by to takhle šlo. V praxi většinou je to tak, že jednou třeba za tři až pět let ten majitel jde a musí ten byt dát zase dokupy a to stojí pak třeba 200-300 tisíc. Mm. To je nejčastější případ. A ten, kdo tohle to neudělá a třeba řekne, jo, za posledních deset let jsem do toho v podstatě nic nedával, to znamená, ten byt se postupně stává vybydlený. Nájemníci platí méně každý měsíc, protože jsou to nájemníci, který, uh, jsou jakoby, uh, který, který, si to uh, pronajmají tu horší kvalitu, tím pádem i platěnější nájem. A vlastně ten byt se takhle i, propadá. Bohužel, když to tak musíme říct, méně kvalitní podnájemníci nebo nájemníci. Tak problémový, kde je mnohonásobně větší pravděpodobnost dalšího většího poškození a uh, případného neplacení. No a jak je to vlastně s mezerou u přeobsazení, protože to mm -hmm. vlastně je velmi úzce spojené s tou opravou a přípravou toho ano. bytu. Um. My cílíme na to, aby byty, které máme ve správě, když uh, končí ten nájemník a přechází uh, to do dalšího období, kdy tam bude jiný nájemník, tak aby ta mezera byla pro nás ideálně nulová. Mm -hmm. To znamená, když to dáváme 6 týdnů před koncem do inzerce, abychom měli nového nájemníka, což se daří v 80-90% podle typu bytu. A... Ty, který, který se nestihnou, tak většinou to pak vezme třeba do 14 dnů. Mm, mm. To je nejčastější případ. Ale běžný samopronajímatel, když běžný majitel, když si to převezme od toho nájemníka, tak většinou teprve zjistí, co je potřeba udělat, případně někde třeba vymalovat opravy nebo něco takového. Mm. Makléř tam začne řešit třeba jaký prohlídky nebo sám to dá na bezrealitky, ale průměrná mezera trhuje je 6 dnů. Mm. A průměr, jak jsem už uh, i říkal, nebo ty, je 14 měsíců jeden nájemník v jednom bytě. Mm -hmm. A nebo ti, kteří tam jsou déle, tak jsou tam déle většinou právě z toho důvodu, že nemají zvyšované nájmy, mm. takže sice pak nemá mezeru, ale mám zase nezvýšený nájem, který mě stojí... Což třeba a, po třech, čtyřech letech peníze. už může dělat jako no. tisíc až pár tisíců měsíčně. No já si pamatuju nedávno jeden případ, kdy kolegové, co přebírají byty do zprávy, říkali, pán, který chtěl, aby mu náhodou neodešli nájemníci, tak to pět let nezvyšoval a byty, který my teď pro máme kolem 18-19 tisíc, tak on měl za 12. Hmm. To samozřejmě chápu, že nikdo neodcházel, no, že, kdo že by byli odcházel. <laughs> že Takže. To je jasný. No a jedna z posledních věcí jsou i třeba daně. A, teď nevím, jestli z posledních nebo prvních, a, který, na kterou by se měla mm -hmm. přemýšlet. Správný nastavení daní, který jsme dle zákona povinni platit, je naprosto klíčový. Zákon nám umožňuje dvě cesty, většina používá tu jednoduchou cestu paušálem. Je pravda, že nikdy není jiná cesta, mm -hmm. třeba pokud bys ten by zdědila, ale pokud ho koupíš a třeba ještě ve spojení s hypotékou, tak určitě je lepší prokazovat eh, odpisy a z úroky. A my se snažíme ty lidi eh, směrovat k tomu, aby touhletou cestou šli, aby mohli použít eh, našeho mm -hmm. daňového poradce, aby tyhle ty věci dávaly smysl. Mm. Protože když teď uděláme takový schrnutí, tak vlastně eh, na otázku, co toho běžného majitele v průměru stojí to, že si o to stará sám, mm -hmm. tak pochopíte, že je to mnohem dražší, než když se mu o to stará někdo jako jsme my nebo eh, podobná agentura eh, těma službama tak si vemte, že první v průměru jeden měsíční nájem, přesně 1,25 nájmu, ten člověk vydá, když zaplatí daň z příjmu formou paušálu. Pokud je teda v té situaci, že může dělat nějaké odpisy a si úroky pokud, a tak dále. to srovnáváme s tou hmm. variantou, že by mohl jinak uh, zdaňovat. Uh, dále, náklady na malování, úklid a opravy se v průměru, když to rozpočteš na rok, uh, vychází jeden až dva nájmy ročně. Hmm. To znamená, to je potřeba brát, že se musí odečíst. V praxi se ta větší akce většinou dělá po třech až pěti letech. Hmm. Pak, pokud použijete makléře a ten si bere od vás provizi, tak je to další jeden nájem, který, hmm. který ti v kapse nezůstane. Pak ta mezera, o který jsme se bavili, no. která vyjde v průměru na 4 až 6 týdnů, ale nejčastěji 6 týdnů, tak je to zase 1,5 měsíce, který nemám k respektive hmm. toho nájmu a je to v průměru každých 14 měsíců. Takže to jsou další peníze. No a pak to, že nezvyšuju ten nájem, je v průměru každý rok, jeden, respektive půl až jeden měsíční mm -hmm. nájem. To jsou všechno, když to sečteš věci, takový ty nejzásadnější. Já mohl bych pokračovat dál, ale tohle bych řekl, že jsou ty nejzásadnější. Tedy najednou ti říkají: Aha, tak já v momentě, kdy použiju služby nějakého specialisty, tak hmm. mu zaplatím 15% a o nic se nemusím starat. A navíc ještě podstatně snížím riziko neplatiče. a nebo se o to budu starat sám a budu to mít uh, vlastně levný, ale bude mě to stát, uh, pomalu třetinu ročních příjmů. Když si vemu, že je to 3 až dejme tomu 3 až 5 nájmů ročně. Hmm. Já vždycky říkám, že těžko říct, jak přesně určit to procento, protože určitě jsou majitelé, kteří. Jsou velmi detailně orientovaní a vlastně proto my i natáčíme tyhle podcasty, protože netvrdíme, že všechny byty musíme zpravovat my, ale no. rádi se podělíme vlastně o naše know-how a o to, na co si dát pozor. Takže určitě jsou majitele, kteří jsou efektivní, ale myslím si, že třeba pro více než 80 majitelů ti dostanou do kapsy minimálně stejně, ale většinou dokonce víc, než kdyby si ten byt spravovali sami a to ano. po zaplacení naší odměny. A navíc jako můžou sedět, můžou trávit čas s rodinou, můžou dělat ten biznis, který jim vlastně umí vydělávat ty peníze, to, co je ten jejich kor a kde je vlastně jejich nejvyšší přidaná hodnota, a ne aby běhali a řešili vyměnění žárovek a kapat kapající kohoutek a to, že se na něco podnájemník v sobotu v 10 večer stěžuje. A já bych jenom doplnil tím, že my primárně ty byty i vyhledáváme tak vidím, že klienti, kteří najednou uh, mají to bez starostí, tak najednou uh, se rádi vrhnou do toho, aby dál do nemojitostí investovali. To znamená, aby dál budovali ten majetek, protože jinak je to zastaví třeba na třech, čtyřech, pěti mm. nemovitostech a řeknou, uh, ježiš, to je tolik práce, že už další nemovitosti rozhodně kupovat nebudu. Takže <hým> ti klienti potom vlastně se připravují o tu možnost uh, této uh, skvělé investice, Vůbec využívat, protože je ty starosti pohltějí. Měli jsme historicky nebo máme klienty, kteří vlastně prodali většinu svého portfolia pak nám dali byt rozprávy a začali zase nakupovat, protože tak. přišli na to, že to vlastně jde vlastně větší množství nemovitostí, když se vám o ně někdo kvalitně stará. Přesně tak. Davide, děkuji moc. Dnes jsme si povídali o tom, jaký je ekonomický rozdíl mezi tím, když si byt zpravuji sám a nejsem profesionál, a mezi tím, když svěříte zprávu do rukou profesionálů a oni vlastně díky efektivitě procesů a nastavení toho, aby vlastně jak vy, tak tedy i vaše správcovská firma, na tom byla co nejlépe, tak vám pomohou ve výsledku vydělat víc peněz. Pokud vás naše služby zaujaly, neváhejte se na nás obrátit a my vám rádi pomůžeme, aby vaše nemovitosti s námi byly bez starostí. Naschledanou. Krásný den. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodkásty, podívejte se tady.